Takže čus lidi, vítám vás do Šura, já jsem Marvejšku Jasnor, dneska tu máme další díl ze série Tutoriály s Adamem. A pro ty z vás, co neznají, tak prostě tady dělám tutoriály na třeba buď hezký stavby, nebo nějaký automatický farmy, věci a tak dále a tak dále. No a já minule jsme stavěli jak postavit pěknou vilu. No a dneska tu máme pro vás, nebo mám pro vás něco speciálnějšího, tak myslím, že můžeme jít na to. No a dneska tu máme to, na co se určitě všichni moc čekali, a je to... Nikdo si v minulém díle o nic nepsal, samozřejmě, co bych chtěl udělat tutoriál, samozřejmě, pokud byste chtěli vědět taky na něco, jako nějakou farmu, jak postavit pěkný tohle a tamto, tak určitě můžete napsat. To bude návod na to, jak postavit tajný vchod za krbem, už jsem se tady proto připravil místo. Vy si to samozřejmě můžete udělat v domě, jak chcete, tomu to pak přizpůsobíte tomu krbu. No ale já vám ukážu, jak to postavit, jak ten redstone obvod zapojit a tak dále. Takže, začneme rovnou prvním krokem a to je samotný krb. To znamená, že ještě si tady vezmeme, takže ten oheň vlastně na něčem hořet musí a jestli nechcete přikládat každou chvíli dřevo, tak určitě si vemte tady nedrek, můžete do nedru a prostě si vemte nedrek. No a postavte si tady nějak ten krb, já vám ukážu, jak to designově postavit pěkně, aby to vypadalo ani nenápadně, takže postavte. Nejdřív budete potřebovat tady postavit takhle dva dispensery. Jsou to dispenzy snad. No a pak to nějak obestavíte, jo? Ono nevadí, když tam budu vidět, ono to úplně, ono to vypadá částečně jako cobblestone, takže v pohodě. Takže já nevím, já to dám třeba takhle. Takhle, pokud to jako třeba, tak jo, hele, vy to můžete postavit, jak chcete, tady dám třeba tak. Jo, hele, tady dám tak. Ne, tohle není hezký. Tak, a tady dám třeba takhle. Jo, třeba. To je celkem pěkný. No a takže teda jako krb prostě, když máte hotovej, prostě ten krb ještě, jako jak to bude vypadat designově, třeba i klidně takhle. No tak potom už se můžeme vrhnout k dalšímu kroku, jo, a jinak tady do tohohle z toho dejte zapalovače, protože vy si to můžete samozřejmě, že to potom budete sami zapalovat a to se vyplatí, nebo páčkou si to budete zapalovat, ale to ještě uvidíte, jak se to bude stavět. Takže, já jsem tady uklidil ten redstone, takže prvně teda jakoby ohledně toho redstoneu půjdete takhle tady to trošku rozkopat. Tak, tady to ještě zničím teda. A dáte sem dozadu takhle pistny. Dva styky pistny. A dáte sem takhle prostě ty nedreky. Tak. No, takže tady to bude normálně, tady právě potom povede ta skrýž, třeba jakože tady budou žebříky, jo, zajímavé, že ano, tak jsem to mohl třeba osvítit, že, tak, no a vy to teda uděláte tak, že dejme tomu, že ta páčka bude teďka tady, vy si ji pak můžete jakkoliv schovat, já vám potom třeba i můžu ukázat. Takže nejdřív na to musíme napojit redstone. A redstone musíme právě napojit i na ty na tyhle ty pány. Takže tady potom bude takhle stěna, takže ten redstone můžete napojit klidně z té strany. Protože tady ono se to pak vysune a ono se to zapálí, takže z téhle z té strany tam klidně můžete navíst redstone. Takže uděláte asi nejlíp, když to takhle obvedete celý, že by to zároveň zapálilo zaplo i takhle. Takhle vám to ukážu všechno. Tak, jenom potřebuji vědět, jestli když udělám tohle, je přesně tak. Tak, tady jsem to zničil omylem, tak. No tohle jsem určitě potřeboval, že? Takže, ono to je docela tady dost failu na to, že jsou to jenom tutoriály. Tak,
Tady to klidně můžu zaházet, ale taky to musí nějak výst k té páčce, kterou... takže teda vlastně redstone bychom měli hotovej. A teďka jdeme k třetímu kroku a to je páčka, nebo schování páčky. Protože přece nechcete, aby byla ta páčka vidět, všichni si řeknou, na co ta páčka je, zmáčknu já, hele, tady je tajný vchod a prostě tam vám tam půjdou. Takže tu páčku musíte nějak schovat. Takže dejme tomu, že máte barák a máte tam zeď, já nevím, z čeho by se vám líbila zeď, třeba nějaké dřeva. Třeba dejme tomu, takže si tady vyhledáme dřevo, no třeba z tohohle dřeva normálního. Tak, no a máte tu stěnu třeba právě, já nevím, jak máte stěnu, takže třeba dejme tomu, no takhle, jo, že tady je prostě stěna. Jo, to tady zničím, takhle postavím stěnu. Tak jo, když už máte hotovou zeď, tak si nějak tam můžete dát tu páčku. Každopádně já vám teďka ukážu jednu takovou vychytávku, kterou vás teďka upozorním, že jsem neviděl, jako, že jsem ji nevymyslel, ale viděl jsem ji u gamera. Takže když vy vlastně, dejme tomu, že ta páčka bude mít, ta páčka má být tady, tak vy uděláte vlastně to, že tady to takhle vykopu. Zatím. A ta páčka bude vlastně tady zatím, takhle. Když tu páčku dáte takhle sem, jo, jestli chápete, takže potom vy uděláte jednoduše, počkat, tak, tak a tak, takže tu páčku dejme sem. A vy když, počkat, jenom teďka vstoupím, protože já vám to chci vysvětlit, vy takhle tu páčku zmáčknout můžete. Ale vy když to dáte takhle, tak ono to tady jakoby, tady to jakoby ten blok není, takže tam zase jdem, abyste slyšeli, jak mačkám páčku. Tak, úplně nemáčkám. Slyšíte? Takže vy se tady můžete trefit takhle a mačkáte páčku. Každopádně tohle by byla taková ta možnost, kde prostě, jako je to možnost, ale než vy tam tu páčku jako vyhmatáte, jo, tak ono to taky docela trvá. Ale když chcete nouzovku, což asi udělá, tohle byla jedna z vychytávek, jak ukryt páčku, to jsem vám takhle jenom ukázal, ale, tak, ale vy, když prostě chcete něco takového udělat, tak ona stačí, vědět, na jaký blok máte třeba položit redstone torči, takže dejme tomu, že ten redstone povede takhle sem. Takhle, počkej, musím jít. Dejme tomu, že ten redstone povede sem. Si vezmete tady redstone torči, počkej, já si musím najít. Tak tady. Dodžová pochodeň, když se tomu říkalo jako normálně ve starých verzí louč. No a vy když dáte potom, takže počkej, musím najít. Tak, si ten blok teďka zatím označím nějak, abych věděl. Takže budu vědět, že to bude tenhle ten blok a vy jenom takhle položíte redstone torči a nefakčí to, protože jsem něco udělal blbě. Takže počkej, tady, jak se to... Mělo by to fungovat, já nevím, v čem je problém. To je divný. A páčka by šla. Ano, páčka jo. No tak to je divný, tak budete prostě vědět, kam máte položit páčku. Takže vy tu páčku položíte sem, jenom postavím tady to zeď, abyste už viděli, jak to vlastně ten krb potom bude vypadat. Takže vy tu páčku položíte sem. Zmáčknete... No prdele, to tady hoří. No a máte rozpálený krb a já teda teďka nevím, proč mi to tady chytlo. No takže tak. Takže vlastně vy to takhle vypnete. To máte tady skrýš, já tady budu se tady takhle dát kolem toho kobl, aby to nechytalo věčně. Tak. No, prostě to už si vychytáte, prostě, aby vám to nehořelo tady, ta stěna dřevěná, fakt jako musíte si to dát. A pokud máte dřevěnou podlahu, dejte si kobly ještě takhle, radši.
radši, víte jak, protože nikdy nevíte, ještě vám to může spálit taky podlahu, takže to prostě nechcete, vy odejdete, necháte tady za play krpa, může to dopadnout katastroficky. Takže tak, takže vy přijdete prostě, nebo takhle, bude to zaplý prostě, máte tady krp, jo, a potom přijdete jenom, zmáčknete páčku a bude tady potom už třeba žebrík dolů, prostě do vaší tajné skrýše. Takže tohle byl návod, jak udělat tajný krp. A vlastně, jak udělat prostě tajný krp, tajný vchod. Do budoucna pro vás mám připravený ještě další videa o tom, jak udělat tajný, vlastně tajný vchod někam, takže třeba za knihovnou nebo tak. Takže se určitě máte na co těšit. Každopádně připomínám, pokud byste chtěli na něco udělat tutoriál, určitě mi napište. Teda kromě Iron Golem formy, kterou fakt neumím. Takže tak. Ale jinak všechno ostatní bych měl asi umět, no. Každopádně pokud byste nechtěli jakože tajný vchod, že by to bylo jako vchod, tak samozřejmě dáte pryšty pistny a je to úplně normální zapalovací prostě krb, že na páčku. No každopádně, ale já už bych tady se vám pro naše kloučil, tohle to bylo o hodně kratší než to minulý video, protože to je mnohem jednodušší než, nebo prostě je tam mnohem méně kroku, ale myslím si, že jako na tenhle ten redstoneový obvod se dá dobře přijít. Vy vlastně, to takhle, já jsem si většinu toho redstoneového obvodu vymyslel, to jsem jediný co, tak jsem teda od gamera okoukal to, tu, nevím, jak se tam prostě, jak skryjete tu páčku, takhle si tam můžete dát mimochodem i čestku a prostě cokoliv, na co se dá kliknout. A prostě, abyste, prostě, že na to kliknete a ono se vám to otevře, takže taky můžu udělat tutoriál, jak udělat tajnou čestku, a to potom by bylo takový kratoučký video, můžu natočit třeba na TikTok. No každopádně, já doufám, že se vám to líbilo, můžete dát like, fakt moc mě to potěší, můžete dát odběr, taky mě to moc potěší. A těším se na vás zase u dalšího videa a pro dnešek už asi čus!